Tak já vás tady vítám u druhého videa z World of Tanks Frontline. Dneska si dáme jednu, možná dvě hry a doufám, že dostaneme dvě různé nebo jednu mapu, kterou jsme neměli v předchozím díle. V předchozím díle jsme měli za zimy mapu, jo? Takže teďka to bude mít, doufám, za letního počasí, pokud ne, tak si dáme potom teda ještě jednu. Byl bych moc rád, kdybyste tato video lajkovali, sdíleli i odebírali, ale pokud budete, nemusíte, je to, všechno je zdarma, že jo. Konečně máme letní mapu, ale bohužel bráníme. To není tak záhyb, když to není to, kdo je. Ale tady vám ukážu jednu pozičku, na který mě asi najdete, když budu hrát tu orku nebo štorku. Jiná rozhodně ne. Když budou bránit. Doufám, že nebudete mě bombardovat právě. Říkám, když to je prostě obraná vole, tak si to nedá. Budeme trošku svinět. Připraven k nasazení! Nevím, ale kam. Nikam se mi tady nechce, protože to je všechno moc daleko.
všechno. Extrém. Teď jsem zvědav, co budu hrát za tanky, ale už nechci hrát jiná. A musím hrát jiná, no tak to mám radu.
hodin, ale to nemám vybavení. Ale by to vybouchlo 2 kilometry ode mě. Připraven k nasazení. Vyplouvá. Je ten brání čtyř. A možná i kolik. Trojku ne. Je ten brání čtyř. Zónu F. Dorazili
nějaká 54 model. Co si děláš srandu? Já prděl, ne vole, je šestka vole vyjebaná, vole, bude tady mít kupovat, vole, z pozarohu, vole. Jde bílek, vole, prostě jede, vole, vstří, vole, tyto, přes, co si, vole. Potom, vole, trkuje, vole, mě, vole. Teda, že... Hej, služejí, záloha je připravená. Věřím tomu, že bych tam měl 10 tisíc. Ale jsem rád, že jsme měli tadyhle tu mapu. Aspoň jsem vám mohl ukázat obě dvě mapy. Ve dvou. A ještě se nám podařilo být generál. Takže já tyhle tu hru beru velmi, ale velmi dobře. No, krásně. No, nádhera. No. Žádný další damage tam teda nebyl. A já jsem teda spokojený za tyhle tu hru. Takže byl bych moc rád, kdybyste mi dali odběr, like na tohle video, sdělejte mi to kámošema. Nezapomeňte, že taky každým z nás je tak trošku hovado. A zatím nazdar.